jsem z Kutné Hory, z Kutné Hory, koudelníkův syn. Já jsem z Kutné Hory, koudelníkův syn. Já mám v Praze tři domy, až je koupím, budou mý. Já jsem z Kutné Hory, koudelníkův syn. Já mám v Praze tři domy, až je koupím, budou mý. Já jsem z Kutné Hory, koudelníkův syn. Není řemeslník, řemeslník nad koudelníka. Není řemeslník, řemeslník nad koudelníka. Má-li dosti koudele, na mě kosy ustele. Není řemeslník, řemeslník nad koudelníka. Má-li dosti koudele, na mě kosy ustele. Není řemeslník, řemeslník nad koudelníka. Pozor, pozor, ze sedmého nástupiště třetí koleje, vlak, co měl jet, nepůjede, spadly troleje. A dřív, než to spravíme a celé smontujem, to už bude čtvrtek a ve čtvrtek stávkujem. Děkujem za pochopení, drazí občani, dneska běžte pěšky a nebuďte nasraní. To, co lítá vzduchem, to jsou modré čepice, zdraví vás přednost na železniční stanice. Pozor, pozor, jízdenky na pátek platí celou neděli. Všechny čtvrteční spoje pojedou v pondělí. Noční rychlíky C10 jako spěšný vlak. Vypravené místo tu předslaví na hlavák. Děkujem za podporu a za pochopení. Jsme tu proto, abyste byli spokojeni. To, co lítá vzduchem, to jsou modré čepice. Zdraví vás přednost na železniční stanice. Pozor, pozor! Kdo se potřebuje zahřadat si kupírům? Modrá armáda se brání modrým upírům. Republika plače, oni sají naši krev. Každý Eisenboňák více bude jako lev. Jestli se to náhodou někomu nelíbí, ať přijde za mnou do kanclu a řiď mi políbí. To, co lítá vzduchem, to jsou modré čepice. Zdraví vás přednost na železniční stanice. Konec hlášení. Protože už je čas, myslím, můj čas, tak jsem napsal zpověď českého důchodce. Slyšíte premiéru. Já žen si všímám stále méně, je na něj juknu po straně, oholi kráčím unaveně a klouby hřeju ve vaně. Od zrcadel své zraky stáčím, z níž hledí tělo obtloustlé. Marně své vrásky zpátky tlačím, jsou v tváři navždy zakouslé. Do údu bolest ze zad střílí, artroza chřupe v rameni, narozen v rybách ztrácím síly. Mozek mi měkne vážení, koňskou mast vtírám do kolena a ibuprofen polikám. Stín, který potkám, je má žena. Proč chodíš tiše, vytýkám. Bylinné vařím hrozné čaje, až ví,
Jirka má tu pebrnou, orchestr bronchů v prsou hraje, když zuby nejsou netrnou. Gastrogel chodí se mnou v lože, říhám a šeptám, kéž bych spal. Zápěstí bolí, ach můj bože, v zahradě kopu kosti val. Dietu nečtu v apatice, v letáku slova varovná, kupuju zábal na pryznice, snad karpály mi narovná. Na pihu hledím s nedůvěrou, na slunce pozor, je to tak, mou nízkou penzi neseberou, to, co mi stoupá, je můj tlak. Na brýle čekám přes dva roky, na houby nejdu snad příště, vždyť vidím sotva na dva kroky, nechci dát svou krev pro klíště. Mé tělo žere asanace, jak velká lžíce od bagru. Láska to byla těžká práce, je marné schánět Viagru. Důchod ten mizí jako voda, i Baldin tramál prostenál. Do sklinky hnusná jedlá soda, ze žáhy abych nestonal. Gingo mi dává žena k jídlu, abych prý paměť lepší měl. Kočárek s vnukem zůstal v Lidlu, kde jsem ho včera zapomněl. Až děti řeknou, čas už není, v domově starých budu snít, jak byly ženský všechny hezký, a já jsem bez nich nemohl žít. Život je krásnej, ať ho haněj, je krátký jak not od svíčky, byl občas zlej, však díky za něj, tak na zhledanou lidičky.
tam je jezuitská kolej a pomaly kráčame k chrámu svätej Barbory. Víte, co to byl zběh ke Kutně a co to má společného se Zlatou horečkou Ameriky 19. století? Odpověď najdeme v jednom středočeském městě. Samo sebou je jim Kutná hora, která vděčí za svůj půvab a unikátní památky nálezu stříbrné rudy. Objev v nenápadném údolí říčky Vrchlice spustil stavební boom trvající celá staletí. Ať se na Kutnou horu díváme z vyhlídky u svaté Barbory nebo od Vlašského dvora, vždycky je to pohled nevšední. Chrámy, věže, domy i sochy se tu propojují v jedinečném souznění. Pro své architektonické skvosty a bohatou historii byla Kutná hora v roce 1995 zapsána do seznamu UNESCO. Konkrétně se jedná o chrám svaté Barbory, historické jádro Kutné hory a katedrálu na nebevzetí Panny Marie v Sedlci. Raketový vzestup Kutné hory na pozici veledůležitého města mělo ve druhé půli 13. století na svědomí stříbro. Kdo a kdy našel na horách Kutných prvně stříbro, to lze jen těžko dohledat. Pravda je taková, že Stříbrná horečka spadá do roku 1260. Tehdy nastalo to, čemu se říkalo zběh ke Kutně. A v podstatě to znamenalo, že z celé Evropy se sem stáhly stříbrokopové a ta atmosféra tady velice připomínala ty zlatokopecké horečky na Klondajku, na Aljašce. Vytěžené bohatství umožnilo králi Václavu II. Provést měnovou reformu a od roku 1300 razit v celé Evropě uznávaný a žádaný pražský groš.
Mohovití kutnohorští měšťani ovšem zbožně pamatovali i na havířskou patronku, svatou Barboru, a ze svého ji nechali vystavět velkolepý chrám. Práce se v roce 1388 chopil Jan Parléř, syn slavného otce, stavitele svatovícké katedrály. V sousedství chrámu svaté Barbory stojí tato neprávem opomíjená památka kaple Božího těla. Její šklenby jsou mistrovskou ukázkou vrcholně gotického takzvaného krásného slohu. V prostoru mezi chrámem a samotným městem nelze přehlédnout jezuitskou kolej. Její terasa nenáhodou připomíná Karlův most, důkaz středověké řevnivosti. Věž kostela svatého Jakuba hledí na ty žabomyší sváry z 680-metrového nadhledu a vypráví příběh o známém bouřlivákovi Mikuláši Dačickém z Heslova. V Kutné Hoře se traduje, že zde na tomto schodišti Mikuláš Dačický políbil vdanou ženu, která se vracela ze mše, a jako trest musel v Kutné Hoře vydláždit jednu z ulic. Třeba je to zrovna ta, kterou míříme ke královské rezidenci a mincovně, Vlašskému dvoru, ve středověku nepochybně nejhlídanějšímu místu v zemi. Pozdně gotický portál je ze stavební huti mistra Matyáše Rejska z roku 1501. Chránil vchod do bývalé královské mincovny a proto je na něm latinský citát z Bible Nolime tangere. Dá se volně přeložit jako nesahej na mne. Nedbáme na to staré varování. Dotknout se Kutné Hory a vstřebat ji je neobyčejný zážitek. Smíškové z vrchovišť tu zanechali svůj hrádek. Kašna pevně kotví v konci 15. století. Pod průčelí kamenného domu se podepsal mistr Brikcí z Vratislavy. Barokní sochy na morovém sloupu pamatují rok 1715. A ze všeho vystupuje to, co nazýváme duchem místa. Tak jako ráno. Dobrý. Jdeme za bránu. Oh,
Kutná Hora, tak si snad každý jedním dechem řekne Svatá Barbora, Kostnice, Vlašský dvůr a samo sebou i Stříbro. Ruku v ruce s tím, jak jeho rostoucí těžba lákala do města nové osídlence, se sem za svým živobytím stahovali i lidé nevalných mravů. Na mnohé tu čekala spravedlnost, dost často velmi bolestivá. Přesvědčíme se o tom v nové expozici Útrpného práva. Kutnou Horu, jedno z nejhezčích historických měst, si oblíbili i čeští králové. Už kolem roku 1300 za Václava II. Ji ozdobil královský palác Vlašský dvůr. Dnes tu sídlí muzeum, které přibližuje spíš odvrácenou tvář středověku, jeho zločiny a tresty. Kutná Hora jako královské město bohatla právě na zdejší těžbě stříbra a právě i ono stříbro podněcovalo i k různým zločinům, jak od drobných krádeží, tak i po ozbrojené nájezdy na Kutnou Horu. V tomto duchu jsme sáhli do archivu zachovalých soudních spisů práva útrpného a použili je právě zde na vystavenou expozici. Mezi mírnější metody tehdy patřily palečnice, ve kterých se postupným utahováním jen drtily prsty. Pokud to nezabralo, sáhl kat k drsnějším prostředkům. A k tomu se používaly i tyto nástroje k takzvanému španělskému lechtání a sami vidíte, že nevypadají zrovna přívětivě. Kromě tortury se ale i před staletími trestalo prací, samozřejmě veřejně prospěšnou. Žen z pověstí čarodějnic se to ale netýkalo. Ty čekal výslech na židli z hřeby nebo přivázání na dřevěného kozla. Usvědčené pak čekala šibenice. Teď si z toho děláme trošku legraci. Ale odsouzenec vsazený doklady, vystaven nepřízni počasí, únavě i hladu, musel vydržet i několik dní. Zločiny souzené v průběhu 16. století se zapisovaly do smolné knihy. Předlouhý je seznam výpovědí i doznání mučených nešťastníků. Jedním z nejobávanějších mučících nástrojů byl zde tento žebřík. Docházelo na něm k vykloubení ramen a poškození svalů. Na horní příčce byly uvázány lanem ruce, na spodní části zde, na tomto válci, byly uvázány lanem nohy. Ještě, že jsou ty časy pryč. Právo útrpné mělo opravdu silný, preventivní a odstrašující účinek. Kromě klasických zločinů jsme se zaměřili i na čarodějnické rejdy páchané ve městě, nebo na trestání lehkých žen, které byly mrskány u takovýchto kůlů. Kromě modřin znamenala taková sankce i obecné pohrdání. Lámáním v kole se pak trestaly zločiny nejtěžší. V roce 1555 tak zhynul masový vrah Šustýrek z nedalekého Hlízova. Jeho kumpáni dostali oprátku. V expozici najdeme i připomínku husitství a procesů s těmi, kdo v něj uvěřili. Zaživa je sráželi do opuštěných šachet. Poslední část patří místním bájím. Jednou z nejznámějších pověstí je o Rozině, dceři Rudhardově, kterou vlastní otec nechal zazdít, aby jí nemusel dát věno. Příběh nešťastné Roziny i možnost vyzkoušet účinek starých mučidel na vlastním těle na vás v Kutné Hoře čekají dennodenně, celý rok.